Já vás vítám u dnešního dílu podcastu a dneska se společně podíváme na čarodějnice a čarodějnické obřady u nás tady v České republice. Celkový počet obětí čarodějnických procesů není znám. Odhaduje se však na víc než 500 osob, přičemž nejméně polovina odsouzených pocházela z Jesenicka. Víra v existenci čarodějnic je stará jako lidstvo samo. Také v našich krajích byla lidová magie nedílnou součástí života lidí na venkově, ale i ve městech. Lékařská péče byla v rukou ranhojičů a kořenářek. O zrození nového života se starali porodní báby a různé vědmy pomáhaly lidem řešit nástrahy, které předně lidský život kladl. Tolerance úřadů, ale i církve však končila ve chvíli, kdy byl někdo, kdo se jinak těmito praktikami zabýval, třeba i velmi dlouho, nařčen, že svými magickými obřady škodí svému okolí. V takovém případě se rozběhlo vyšetřování, které vzhledem k brutalitě mučení používaného tehdy k výslechům nemohlo končit jinak než odsouzením a upálením na hranici. Nutno však podotknout, že z pohledu tehdejšího člověka nebyl soud a následná exekuce vnímána jako trest, nýbrž jako očištění duše, která pomohla být spasena od hříchů, které zůstaly v daném těle. I proto byl u čarodějnic od počátku jako způsob trestu volen oheň. A to i v případě, kdy soud rozhodl, že čarodějnice bude před upálením sťata. I tak tělo následně putovalo do očistných plamenů. Jesenicko bylo krajem s pevně zakotvenými tradicemi lidového léčení a magie. V 17. století se však na zdejší kraj hnala jedna pohroma za druhou. Nejprve klimatická změna, nazývaná odborníky dokonce malá doba ledová, zapůsobila na tehdejší zemědělství značně negativně. Pohyby protestantů po Bílé hoře, kteří byli na panství vrtislavském biskupu nemilosrdně pronásledování, všechny tyto faktory, ke kterým se přidala 30letá válka, měly jediný následek. Zdejším lidem se žilo mnohem hůře než dříve. Lidé chtěli vědět, kdo za to může, a jejich hněv mnohdy končil právě u léčitelek, kořenářek a porodních bab. Teprve později se procesy rozšířily i na další obyvatele Jesenicka. Nejvíce obětí však bylo právě mezi nimi. Čarodějnické procesy na Jesenicku odstartovala obvinění manželky obecního pastýře z Jeseníku Barbory Šemejdové 27. června 1622. Obvinili vlastní manžel na smrtelné posteli, proto byla jeho výpověď brána velmi vážně. Muž tvrdil, že mu manželka podávala otrávený sýr, přivolala na něj nemoc a způsobila hynutí skotu svým čarodějnickým uměním. Dále ji vinil ze žhářství a dalších prohřešků. Žena byla ihned zatčena a podrobena výslechů včetně tortury. Při něm se žena přiznala a jmenovala dalších 5 osob, které jí měly čarování pomáhat. Byla upálena 3. července 1622, ale koloběh vynucených přiznání a obvinění dalších osob pokračoval i nadále. Čarodějnické procesy již v první fázi zasáhly i Zlatohorsko a následně pokračovaly v několika vlnách. V letech 1651 až 1652 se procesy rozděly v nejstrašnější vlně v celém období jejich trvání, kdy během necelých 2 let zahynulo přes 250 osob po celém Nižském knížectví. Na počátku byla výpověď teprve 8letého chlapce Martina Širna ze Širokého Brodu. Prohlásil, že se zúčastnil čarodějnického sabatu, kam jej vylákalo 6 žen z okolí. Byly okamžitě zatčeny a vyšetřovány. V letech 1683 až 1684 probíhaly na Jesenicku poslední soudní procesy s čarodějnicemi a čarodějníky. Rozsudek nad domašovskými obyvateli Kašparem Gottwaldem, Annou Stenzelovou a její dcerou Rozinou byly posledními spolehlivě doloženými případy k exekuci. Zdaleka to však nebyly poslední snahy o rozpoutání inkvizičních soudů ve Slezsku. Ještě roku 1740 ve Stínavě nad Odrou soudili čarodějníci a v roce 1775 hrozilo rozpoutání procesů i v okolí Nisy. Tehdy byl ale celý skandal odhalen jako udavačská aféra bez reálného základu. Jesenické čarodějnické procesy dodnes patří k nejtemnějším stránkám historie zdejšího kraje. Svou masovostí a brutalitou překonali všechny podobné incidenty na území zemí koruny české.
Vzhledem ke správnímu členění tehdejšího Slezska byla část procesů souzena přímo v Nise. Později však soudy probíhaly i v Jeseníku. Po dnešních dnů se na čarodějnické běsenění dochovalo jen velmi málo památek. Symbolický pomník, který stojí v parčíku při cestě z Jeseníku do zdejších lázní, byl vztyčen v 60. letech na jednom ze 2 míst, kde se pravděpodobně mohly odsouzené čarodějnice v Jeseníku popravovat. Jisté to však není. Je však pravdou, že se tomuto kopci pod Grafenbergem říkalo také čarodějnický vršek. Dalším místem exekucí byly patrně i Smetanovy sady, ale ani zde to není potvrzeno. Nepřímým svědkem čarodějnických procesů může být i jesenická katovna, dokládající hrdelní právo města. Nejnázornější památkou, která může běsnění lovců domnělých čarodějnic připomenout, tak je bezesporu expozice čarodějnických procesů ve Vlastivědném muzeu Jesenicka. Sklepy zdejší vodní tvrze nabízí nejen přesné ruční kopie důležitých listin i repliky dobových mučících nástrojů, ale také moderní audiovizuální techniku, která odhalí podrobnosti o procesech, včetně filmu o první jesenické oběti inkvizice, promítaného na stěnu vytvořenou z takzvané suché mlhy. Tak to bylo všechno k čarodějnickým procesům tady u nás na Jesenicku a celkově v České republice, kde asi na tom Jesenicku byli opravdu nejvíc. A určitě mi dejte vědět váš názor na tyhle čarodějnické procesy, jelikož já jsem se o to dřív hodně zajímal a celkově se teďka zajímám o magii a tady tyhle věci. A myslím si, že většina z těch lidí, kteří byli upálení, tak určitě nebyli vinnými z čarodějnictví, jakož takové, jelikož čarodějnictví je hodně velký pojem a myslím si, že v dnešní době také existuje spoustu čarodějů a čarodějnic, ale spíše je to takové vyloženě bylinkaření, jak se říká. A vlastně, jak jsme se bavili už v předešlém díle o andělice lékařské, která nás pomáhá zbavit zlých duchů, kledeb a podobně, tak si myslím, že úplně stejně, tak bychom se mohli všichni nazývat tím pádem čarodějnicemi a čarodějníky, když tím pádem vlastně používáme nějaký tady takový bylinky, které nás ochraňují, nebo například pokud nosíme nějaké krystaly nebo podobně, tak také by se to dalo nazývat, že jsme čarodějnice a prostě kouzelníci. Ale je to čistě názor všech vás ostatních a já si myslím, že na tím není nic špatného, pokud nepoužíváte nějakou černou magii, nedej bože krvavou magii, která opravdu, když si s ní zahráváte, tak to není úplně nejlepší. A také vlastně pokud nepoužíváte nějaké satanistické rituály a vlastně nedodržujete nějakou smlouvu vyloženě s ďáblem. Tak to bylo všechno k dnešnímu dílu teda. Já vám děkuji, že jste zhlédli celý. Dneska byl trošku kratší, za to se omlouvám, ale myslím si, že to je takový drobný shrnutí. Já jsem tady tento díl nechtěl dělat moc velký, jelikož nevím, jestli vás to bude zajímat, ale určitě pokud se vám tento díl líbil a chtěli byste nějaké další informace k čarodějnickým procesům, jak tady u nás, tak ve světě, tak mi to určitě dejte vědět, takže mi napíšete na konci tohoto dílu, vám vyskočí takové okénko, jaké z toho máte pocity a tam mě můžete napsat. A nebo mě můžete napsat na Instagram Tomovy povídky _, kde jsem hodně aktivní a všem odepisuju. Ještě vám chci poděkovat za krásné zprávy, které mi píšete, že vás podcast baví, to jsem moc rád a taky už nám zbývá jenom 17 lidí k tomu, aby jsme dosáhli 100 posluchačů tady na Spotify. Já vám ještě jednou děkuju, mějte se krásně a mějte hezký den, ahoj.